Měl velice užitečné setkání s, představ, setkání s představiteli klíčových energetických společností v České republice. Tím důvodem je jednání Evropské rady, která se bude zabývat také energetikou ve středu, mimo jiné, ale také obecnější pohled na problémy, které tento sektor má v české ekonomice. Jedná se totiž o to, že energetika a ceny energii ovlivňují nejen náš každodenní život jako občanů a jako spotřebitelů, kdy to vidíme každý měsíc na účtech, které platíme za ceny energii, ale zásadním způsobem ovlivňují i konkurenceschopnost české ekonomiky, která je tradičně založena velmi silně na průmyslu. To znamená, jestliže rostou ceny elektrické energie, rostou ceny plynu a dalších energetických vstupů, tak se to logicky odráží i na cenách průmyslové produkce a náš průmysl se tak může stát nekonkurenceschopný v evropské a globální konkurenci. My jsme se velmi intenzivně bavili i o evropských podmínkách, které tady jsou a které velmi zdeformovaly trh s energiemi. Celý ten systém obnovitelných zdrojů energie s dotovanými cenami vede skutečně k tomu, že dneska v podstatě neexistuje klasický trh s energiemi, že se dneska vůbec nevyplatí investovat do výstavby nových zdrojů, což dnes dánlivě vypadá jako bezproblémová záležitost, protože všichni mají pocit, že obnovitelné zdroje energie je to ale ono tomu tak není. Za prvé elektrická energie z těchto obnovitelných zdrojů je velmi drahá a za druhé za pár let můžou být odstaveny další klasické zdroje, klasické elektrárny, nejenom u nás, ale i v Evropě a energie, především elektrická energie, se stane nedostupná. Je to závažný problém, o kterém jsme mluvili, protože problém, kdy se nejenom u nás, ale celé Evropské unii v podstatě nevyplatí investovat do výstavby klasických energetických zdrojů, tak může zásadním způsobem poš škodit evropský průmysl včetně průmyslu českého. Mluvili jsme také o tom, že je nesmírně důležité zajistit, aby byla také Rovnoprávná jaderná energetika, abychom nepřipustili z evropské úrovně nějakou diskriminaci jaderné energetiky, protože i náš energetický mix je založen na provozování jaderných elektráren a naše energetika se bez nich neobejde. Zdůraznili jsme také to, že je nezbytné, aby ta skladba energetického mixu, to znamená, z jakých zdrojů bude pocházet, skutečně zůstala na národní úrovni, aby si to rozhodovali jednotlivé členské státy Evropské unie. A v té poslední oblasti, která velmi silně ovlivňuje naši ekonomiku, ale i naše občany, jsem jednoznačně z představitelí energetických společností řekl, že máme maximální zájem na tom, aby různé bariéry, která dneska existují z hlediska různých povolovacích řízení, například pro vedení e, plynovodu nebo e, energetických e, sítí, dalších výstavby energetických zdrojů, kde vznikají zbytečné, e, zbytečné byrokratické překážky, že to je jedna strana problému. Ta druhá strana problému je samozřejmě otázka cen e, energie a tady jsem Jednoznačně i oznámil zástupcům energetických společností, že se nemohou divit, že z hlediska konkurenceschopnosti českého průmyslu, ale i ochrany českých spotřebitelů, občanů, že se nemohou divit tomu, že stát bude vyvíjet maximální tlak na to, aby ceny energií nejenom nerostly, ale pokud možno stagnovaly a tam, kde je to možné, aby poklesly. Že prostě s tímto musí představitel energetických společností počítat, že na jedné straně se budeme snažit je podpořit ve výstavbě energovodů, ve výstavbě nových energetických zdrojů. Na druhé straně za to chceme dostupné a udržitelné zdroje a tím pádem i dostupné a udržitelné ceny. Energii, které budou k dispozici průmyslu, ale i našim občanům, to znamená tlak na zmražení a pokud možno na snižování cen, je naprosto logický ze strany vlády a takto jsem s tím i představitele energetických společností seznámil. My chceme skutečně prosadit to, abychom co nejrychleji směřovali k vytvoření jednotného energetického trhu, včetně zavedení tzv. třetího energetického balíčku. Chceme maximálně liberalizovat trh s energiemi v Evropské unii. Za druhé chceme prosadit do závěru Evropské rady problém přeshraničních přetoků energie elektrické energie, což je závažný problém pro českou elektrifikační soustavu. Chceme tento problém řešit na evropské úrovni. Za další chceme skutečně upozornit na to, že se dnes nevyplácí investovat do klasické energetiky a že v dlouhodobém horizontu, teď nemluvíme o jednou, dvou, třech nebo pěti letech, teď mluvíme o horizontu desíti nebo patnácti let. To může mít fatální dopady na konkurenceschopnost evropského průmyslu. Za čtvrté chceme, aby se minimalizovaly regulační zásahy i do té oblasti obnovitelných zdrojů energie. To znamená, aby se ty dotace pokud možno odbourávaly, nezaváděly ve větší a větší míře. A v neposlední řadě my považujeme za nesmírně důležité to nestanovovat si zbytečné, zbytečně ambiciozní cíle v té oblasti, kde řešíme problémy klimatu. Protože představa, že Evropa jednostraně si bude dávat ambiciozní cíle, zatímco veškerý úbytek například emisí oxidu uhlíku v, v Evropě, za posledních deset let byl vykompenzován pouze za dva roky nárůstu emisí v Číně za situace, kdy od kyotského protokolu odstoupili další země a v podstatě dneska země jako Čína, Indie, Spojené státy americké, Latinská Amerika a podobně tento problém nepovažují za důležitý, tak zbytečně ambiciozní cíle mohou poškodit celou evropskou ekonomiku a dokonce ji vést ke ztrátě konkurenceschopnosti.